Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska je to, tuším, díl číslo 421. Doufám, že se vám ten minulý díl líbil. A každopádně dneska je standardně neděle 15 hodin. A já doufám, že se tady na ten díl díváte třeba v někdy večer a doufám, že jste odpoledne byli někde venku. Doufám, že bylo hezký počasí, protože je léto, tak doufám, že jste to užíváte. A právě i protože je léto, že je takový čas, jako kdy já si užívám tak trošku pohodu a klídek. Uh, maličko, nechci říct šidím to natáčení, ale netočím třeba tolik, aby ta kvalita těch videí tolik neklesala, ale prostě jsem si řekl, i jsem to říkal v minulém díle, že dneska si dáme takový pohodový díl. Já vím, že spoustě lidem tohleto nevoní, že to nemají rádi a že začnou tady říkat, Pedro, prostě jednou týdně, když to vydáš jenom jednou týdně, tak by se mohl hecnout do něčeho jako většího a podobně. Lidi máte pravdu, nebudu se s váma hádat, ale já jsem prostě dneska měl chuť v tomhle díle tak jako načil si popovídat, udělat to takový víc upovídaný, protože mi přijde, že poslední díly jsme furt něco vymýšleli, furt jsme je zastavili. Já neříkám, že to tak nebude i do, do těch dalších dílů, nebo do budoucna, to je možná takový divný říct, ale do dalších dílů. Ale dneska jsem si prostě řekl, že si dáme takový klídek, jak to, že tady sakra nemám, jo, tady mám vozejky, že si prostě dáme úplně na pohodičku branch majník, že prostě tak jako zavzpomínáme, dejme tomu na starý časy, že si povíme něco, co já třeba dělám v létě, že mi třeba vypovíte, co děláte v létě a podobně. Takže jako první bych od vás chtěl slyšet, abyste mi napsali dolů do komentářů, co máte za program v létě, nebo případně, co jste třeba v létě už dělali, kde jste byli, jestli jste v rámci i korona krize jeli třeba někam do zahraničí, nebo jestli jste jenom po Čechách jezdili, jestli jedete nějaký tábor, jestli máte nějakou dovolenou vůbec pro pracující. Prostě zkuste mi napsat nějaké vaše zážitky z léta, nebo třeba nějaký příběh, co se vám stalo a podobně. Uh, upřímně, mě baví si tady ty komentáře potom číst, je to vždycky tak trošku něco jiného, když se to úplně napřímo netýká toho videa, když to video je takové jenom jakože podkres, což by dneska měl právě být. Tak, já si tady vezmu nějaký torčky, ať něco máme, půjdu se podívat někam dozadu, uvidíme, jestli tady vlastně mám nějaký volný chodbě, ještě. Případně to nějak prodloužíme, ale tady ta vypadá teda vykopaná a tady ta taky. Což znamená, já tady teoreticky bych mohl možná začít nějakou novou chodbu, takže já to tady ještě takhle odkopnu, trošku to tady prodloužíme, ať tady máme trošku víc místa a samozřejmě i já bych vám chtěl tady povědět něco o mých prázdninách a podobně, jak už pravděpodobně možná někteří, já nevím, jestli to tady do videa, tyjo. Ale možná jo, a možná taky ne. Možná si počkejte na někdy jindy. Počkej, já to jenom prosvítím. Uh, ne, to si pojíme v nějakém special videu nebo tak. To musíte vědět. Případně se podívejte na můj Instagram, tam to uvidíte všechno. Uh, <laughs> Instagram, nejde to dole v popisku videa, stejně tak jako další uh, věci, jako třeba co používám za periferie. Určitě víte, že teď spolupracuju spolupracují ze Series a navíc teď už se řeší nějaký nový kompis s CCčkem, takže mám s toho velkou radost, protože protože už ty moje starší jako dosluhují. Ale každopádně, chtěl jsem říct to, že s zkuste typnout. Dneska se zaměříme primárně na diamanty. Vím, že jich máme hromadu, že to je zbytečný kopat, ale já jsem si chtěl prostě užít tu pohodu. A zkuste si typnout ještě teď hned, než dopíšete ten komentář, kolik diamantů za dnešní díl vykopu. Přesný číslo. A ten, kdo to trefí, tak ten možná něco vyhraje. Já zkusím něco vyšašit od těch Steel Series. Uh, možná i něco, co já tady používám, mám tady nějakou myš, klávesnici, sluchátka, bezdrátový a podobně, takže určitě můžete se případně podívat dolů do popisku videa, kdy budete mít odkaz na tady ty produkty, ale každopádně možná tak něco vyhrajete ten, kdo to typne, takže pokud to typnete dobře, tak typujte a třeba vyhrajete. Ale chtěl jsem říct, že moje prázdniny letošní jsou uh, standardně takový, polohektický polovodpočívací, protože to mám vždycky nastavený tak prázdninách, že poměrně hodně jsme s dětma pryč. Uh, letos to je pouze po Čechách a není to jenom z důvodu koronakrize, je to i z jistých jiných důvodů, který si myslím, že nepotřebuju nějak tady rozebírat, jak říkám, podívejte se na ten můj Instagram, kde to pochopíte, proč jsme někam neletěli letos s paní Pedrou nebo nejeli někam do zahraničí. Uh, takže tak a, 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 takže jsme trávili dovolenou v Čechách. Já musím teda říct, že dovolenou v Čechách mám rád, že mě jako čím dál tím víc vlastně baví český lokace a tak mě vlastně v tuhle chvíli, kdy já tady to video natáčím, tak mě ještě čeká nebo čekají dvě český dovolený, ale abych to vzal po pořadě, tak mi každý rok s paní Pedrovou a s dětma, jezdíme na vodu, jezdíme většinou takový jako různý řeky, není to tak, že jezdíme pořád ty stejný, jezdíme různý, to organizuje jeden náš známý, který je na to fakt jako mega dobrý, takže to je super, když potom máte takhle někoho, kdo vám to zorganizuje, protože většinou, většinou jako když jezdíme s klukama vodu nebo tak, i když poslední roky už to dělá někdo jiný, tak jsem to většinou organizoval jasně, tak když chodíme na florbal a podobně, tak jsem takový jako, ten hybný motor, ale tady tu vodu s těma dětma organizuje právě ten, ten známý a je to hrozně v pohodě. Strašně si užívám tu pozici toho, že on jenom řekne, hele, buďte tady a tady, lodě jsou zařízený, zaplatíte mi tolik a tolik a všechno to ví, tady pojedeme autobusem sem, tady si vezmeme lodě, tady si postavíme stany, takhle to uděláme a já prostě jenom poslouchám jako tupá ovce ty příkazy a hrozně mi to baví, tady ten způsob jako dovolených, takže já bych potřeboval někoho takového, kdo by se mi staral obecně o dovolený a takhle to vymýšlel. I když je pravda, že vlastně většinou dovolených já nezařizuju, že to zařizuje paní Pedrová, takže zase jako si nemůžu péremcat. No, takže jsme byli na vodě, ale to jsme byli na Vltavě. Vltava musím říct, že je fakt super řeka. Je tam teda hrozně lidí. I když my, jak jsme tam byli někdy koncem června, tuším, tak to nebylo zase tak jako hrozný. Ale Vltava jako taká je super řeka, protože my s dětma jezdíme na raftech. Nějak jako mám strach jezdit s dětma na kánoji ještě. Přece jenom jsou jako menší a to nevím. Prostě jezdíme na raftech a na těch raftech potřebujete řeku, která nějak aspoň trošku jede. Loni jsme tuši měli Otavu, nebo ještě jsme jeli, tyjo, ještě jednu řeku jsme jeli Ohři, já nevím, nevím. Nějakou řeku jsme ještě jeli s dětma a musím říct, že ta za stolik jako netekla. A je to teda na raftu hrozně otravný, jo. Takže Vltava byla skvělá, ono ještě jak hodně pršelo letos, tak to bylo docela zavodněný, takže to bylo fakt, fakt hodně v pohodě a bavilo mi to, musím říct, že takhle málo jsem nepádloval na raftu, ani nepamatuju, snad, snad se mi nepovedlo nikdy, že bych pádloval tak málo jako letos, takže za mě Vltava super, jeli jsme hned vlastně od... o kousek za Lipnem je nějaká ještě další, jak se to tam jmenovalo, nevím, a prostě kousek za Lipnem jsme vyráželi a doje, dojeli jsme až někam za v kousek, takže jsme jeli nějaký tři dny s těma dětma, bylo to fakt v pohodě. Až na to, že když jsme přijeli do kempu, tak brutálně pršelo, ale jinak vlastně všechno klaplo, všechno bylo super, takže za mě voda fajn. A jsem rád, že i děti jako trošku vedeme k tomu, že... Uh, trošku k tomu nepohodlí, trošku k tomu diskomfortu. Uh, ono je to jednou za čas podle mě dobrý. A právě z toho důvodu jezdíme pod stany. Já neříkám, ono pod těma stanama se to samozřejmě snažíte si vždycky udělat co nejvíc komfortní, ale pořád je to prostě pod stanama. A líbí se mi, že je to takový old school typ jako dovolený, kdy vlastně vezmete ty děti v roce 2020 pod stany. Ono jezdí čím dál. Děla... Hele, podle mě tam jsou diamanty anebo emeraldy. Oh, je yes, první diamanty. Já to dopovím, jenom jdeme zkusit, kolik jich... Vlastně vy to nebudete vědět. Vy to nebudete vědět, vy to typnete. Já to v pří příštím díle vykopnu, no jasně. Takže vy to tady napíšete a já to v příštím díle vykopnu a tím pádem to nemůžete očítovat, že se podíváte na konec videa a budete vědět, kolik jsem ji vytěžil. Hej, to je úplně dokonale vymyšlený. Takže šup, jedny, druhý. Tím myslím jako reální diamanty, ne tady ty diamantový orečka, jo. Diamantový orečka ne, kolik prostě budeme mít reálně diamantů, takže to, že mám pět oreček, to může taky znamenat, že mám 20 diamantů, anebo taky, že mám dva, no to ne, dobře, pět, ale to nevadí, takže takhle a v příštím díle se to dozvíte, ale typujte u dnešního dílu, ty krása jsem to vymyslel úplně hustě. úplně super soutěž, já jsem strašně zvedaj na ty ohlasy na tady na to video, já upřímně z toho mám trošku strach, ale doufám, že, že to bude fajn. A takže je bereme na takový jako ty diskomfortnější dovolený, aspoň párkrát do roka takhle. A mně to přijde strašně super, prostě, že, že je bereme pod ty stany. Jezdíme docela velká parta i na tu vodu, i to i pod ty stany, takže je to fajn. Letos nás tam bylo asi 8 velkých stanů. Takže to bylo super a mě to baví, no, obecně, nebo baví. Je to takový, je to takový něco jiného. takže to jsme byli, bylo to super, naštěstí jsme dokonce chytli nakonec dobrý počasí, i když na té vodě teda příjezd do kempu byl brutální, protože strašně, ale strašně pršelo, to jsem nikdy snad nezažil, aby tolik pršelo. Uh, ale nějak jsme to přežili a potom už to bylo v pohodě, stejně tak v tom kempu, takže to jsme byli asi na pár dní, pak jsme byli ještě uznámí, o taky pod a na jednu noc s dětma a tak. Tam je největší problém, že i když jedete na jednu noc pod stany, takže to z musíte rozkládat všechno, nakfukovat ty karimatky, rozkládat ten stán a takovýhle, takže to je trošku voser, ale jinak to je v pohodě. Takže to jsme byli a pak jsme jeli naší, jo, další diamanty, další diamanty, OK. OK, OK, tak tady bylo snad 8, což je podle mě nejvíc kolik jde. Takže máme 13 diamantů. A pak jsme byli samozřejmě taky naší klasiku, klasiku, kterou já mám asi nejvíc rád, a to je Lipno. Na Lipnu jezdíme každý rok, někdy na 14 dní, někdy na týden. Letos jsme teda byli jenom na týden. Upřímně to uteklo strašně rychle. My tam s, Parem, s Malým Pedrem hodně rybaříme. Malý Pedro už má oficiálně udělané testy na rybaření, respektive má uh, lístek což znamená, že si mohl koupit taky povolenku na Lipně, což znamená, že jsme mohli chytat, chytat klidně na čtyři pruty. Pokud by to někoho zajímalo, nebo se někdo tady začal hádat, že děti nemůžou chytat na dva pruty, tak můžou, nově to tak je. Pokud složí full zkoušky, což malý Petr složil, tak může normálně, má práva i povinnosti stejně jako dospělej. Takže jsme chytali na čtyři pruty, což bylo zajímavé, nebo můžeme chodit spolu vláče, což je fajn. Takže jsme hodně rybařili, moc jsme toho ale nechytli, chytli jsme všeho všudy. Jako takový lepší dva kapry a jinak nic moc. Nic jsme nevyvláčeli moc, protože on. Oho, další hej, kámo! Tak tohle to je nejvíc tady. To si děláš srandu. Že je tady tolik těch diamantů. Wow, wow, 18 diamant oreček, OK. Takže jsme chytli takový jako dva kapříky to bylo takový asi nejlepší, no, a jinak nic moc. Já jsem se snažil chytit nějakého dravce, ale to se mi nepovedlo, takže rybaři nic moc, ale jinak na lipně, na to, jak hlásili, já nevím, jestli sledujete moje storíčka, ale na to, jak hlásili, že bude na lipně hnusně, tak se nám nakonec vyvedlo i počasí, což bylo v pohodě. A upřímně, to je asi jediná věc, to počasí, nevím, jestli to máte stejně, že jediná věc, která vám může skazit tu dovolenou v Česku a na co je jako dovolená v Česku špatná, že prostě nemáte, nemáte jistý to počasí, když to, když letíte někam na Rodos nebo někam prostě, teď dejme tomu i ten Egypt, kam, který já teda moc nemám oblíbený, tak, tak vlastně máte to počasí relativně jistý, no. takže to jsou dovolené, které jsme byli, Lipno klasicky drahý jako krávo, tam prostě všechno je brutálně mega drahý a budu si tady stěžovat na jednu atrakci tam, která tam je, a to je bobová dráha, nevím, jestli jste byli na bobové dráze na Lipně, ale mě by to sněvadí, že když jedu v tom bobu s malým pidipedříkem, takže musím platit i za pidi pedříka. Mně to přijde úplně jako na hlavu padlí a přijde mi to, jak kdyby už nevěděli, kde z vás ty prachy vytáhnout. Protože když by malý Pedro, no, pidi pedro jel sám, tak si to, tak vlastně zabereme dva boby, takhle zabereme jenom jeden bob, já to upřímně nechápu, já si myslím, že tady na těch bobových drahách by měla být cena za bob a ne cena za osobu, přijde mi to úplně jako, Blbost, no, takhle tady ten systém, protože prostě pokud tam vlezou dva dospělí platící a vezmou si jeden bob, anebo vez, vleze uh, jeden dospělej a vezme si jeden bob, nevím, prostě zaberou jeden ten bob, zaberou jed, jakoby jedno to místo... Já nevím, to je, je to prostě divný, nelíbí se mi vůbec ten systém uh, toho, jak to to a, a jako hnusí se mi to a strašně mi to štve, že vlastně platím za Pidi pedra, který se jede se mnou na bobu. A kdybych tam jel sám, tak ten Bob zaberu úplně stejně a tak. no, Takže každopádně, máme tady další diamanty, tykrát se další. Hej, tady to je hustá chod, to si děláš srandu, kámo. Tady bylo zase 8 diamantů, podle mě. My už máme 27 diamantových oreček. Tohle bych potřeboval na mineru. Já nevím, jestli jste viděli poslední díl, ale když tak se podívejte. Tohle bych potřeboval na předposlední, možná v tuhle chvíli už. Ale podívejte se, mám tam nějaký trable s diamantem a musel jsem je trošku ukrát tak, ale. Dejte vědět sválně, jestli jste byli na Lipně, jestli to vnímáte stejně, nebo obecně, když vám to takhle vyprávím, jestli to vnímáte stejně. A rovnou mi ještě napište, těch komentářů doufám, že bude hodně napište mi uh, nějakou vaši oblíbenou destinaci na dovolenou, nebo třeba tip na dovolenou, nějaký místo, kam vy třeba i po Čechách nebo v zahraničí rádi jezdíte, kde to máte rádi. Protože mě by to zajímalo poslední do ty krásy, další diamanty, hej kámo, to není možný tohle. Ty krásy, takhle bych potřeboval najít nedrajty. Neskusíme nedrajty, když máme takovýhle, takový, takový štěstí ještě. Můžeme příště ještě zkusit nedrajty, uvidím, jaký budou ohlasy. Pokud tady u toho videa, což si myslím, že nebude, bude přes třeba 15 000 lajků, a pozitivní komentáře na to, že byste klidně příští díl ještě dali třeba ty nedrajty. Tak příští díl dáme úplně podobný takhle nedrajtový, vybereme nějaký téma a vlastně to bude takový pocket tady s Pedroušem. Takže dejte vědět, dejte vědět a dejte mi 100% ten tip nějaký, to by mě upřímně hodně zajímalo. Jestli třeba máte něco ozkoušený, co vás třeba baví, můžu to dát takto. protože my letos jedeme ještě do pece pod Sněžkou, ve který už jsme jednou byli s paní Pedrovou, ale to už je díl. Tak jsem zde, jaký to tam bude, to vám ještě nedokážu říct. V této době, kdy video, vychází tady to video, tak si myslím, že se akorát jsme se vrátili. Takže třeba v příštím díle bych vám o tom mohl povědět, jaký to tam bylo. Vím, že tam je taky bobovka a tuším, že tam to měli za bob, ale možná, že to změnili. No. Možná, že to změnili. Na druhou stranu na Dolní Moravě, na, který, do který, na kterou jezdíme taky hodně, tak tam taky chtějí cenu za dospělého i za dítě a je jedno, jestli sednete na bob nebo dva. Ono to je taky možná daný tím, že ty lidi by se to potom mohli snažit jako vočůrat, že by tam vlezli dva dospělí a pak by si každý sedli na jeden bob, jo. Takže, že by se to možná hůř hlídalo, nevím, no, ale tak mají za to dítě, jako Pidi Pedrovi jsou čtyři roky, bezmála jako pět, nemůže prostě jezdit sám. A já si myslím, že pokud to dítě na tom bobu nemůže jezdit samo, že by mělo mít to vstupný prostě zdarma, že prostě, nevím, já už se k tomu nebudu vracet radši, ale to dítě prokazatelně ani nemůže jet samo, jo. jezdí jezdit malý Pedro poprví, ale Pidi Pedro ještě tři roky nemůže jezdit sám, takže nechápu, proč bych za něj jako měl platit, když musí jet prokazatelně s někým platícím, no, nevím. Každopádně teda se chystáme ještě do té pece. A nevím, jak to tam bude, jsem zvědavý, no pravděpodobně doufám, že půjdeme na sněžku někam a že to tam nějak zvládneme a že děti nebudou moc remcat. Ale nevím, jak budeme moc s paní Pedrovou chodit na moc dlouhý jako procházky, protože paní Pedrová... Se podívejte, co se děje na Instagramu. Tak, já si tady to uklidím. A já si myslím, že si dáme, lidi, chviličku, chviličku takový time příček. To musíme, time příček musíme, aby jsme s tím trošku pohnuli, protože aby jsme... Počkej. Takhle to nedám, že jo? Jasně, chápu, dobře, OK. E, prostě pojďme si dát time lapse a uvidíme, kolik diamantů ještě natěžíme. Chtěl bych dneska. Ty si máme přes půl staku, to je hodně hustý. No nic, tady ta chodba se mi líbí, takže já jdu prostě kopat dál, vy si užijte timelapse, dáme o chviličku jednu necelou písničku, já tady něco vykopu a uvidíme, co se mi povede. Takže jo, jdeme na to. Ne. ne. Ne, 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 já jsem strašně doufal, ty krásy, já jsem strašně doufal, že najdeme stak těch diamantů. Že najdeme stak těch diamantových oreček, ale já už nemám světlo, já mě došlo světlo, prostě já vím, že bych si ho mohl vzít, samozřejmě z kpz -ky. Ale já už to tady zkouším kopat strašně dlouho a už jsem si řekl, že už to asi stačí. Já ještě tady zkusím takhle jen si jenom kopnout, jenom tak ze srandy, protože jsem chtěl mít 64 těch oreček tak jenom kdyby náhodou jsem tady něco objevil, ale každopádně i tak si myslím, že je to hodně povedený, že se nám povedlo jich nazbírat strašně moc a rovnou jsem si řekl, že ještě uděláme jednu věc tady v tom díle, aby to nebylo úplně tak jako krátký, i když jsem jako už poměrně velký diamantový čávo, tak uděláme ještě to, že já to rovnou forčném vodkopu, akorát vám neukážu, kolik těch diamantů tam je, to vám prostě neukážu, ale jenom abyste prostě tak nějak měli představu, třeba kolikrát z toho, co vypadlo, můžete si to nějak zpomalit, já nevím, něco prostě, a třeba, hele, tady je nevykopaná ještě ta, OK, OK, tak jo, takže teď jdeme domů, a já to tam vykopu a pak už to asi ukončíme, takže já letím a snad tady nenabourám teda, ty krásy počkejte, jednou se mi to už povedlo, moment. Tak pojď Pedro, tady pěkně, takhle. Tady je důležitý vyplácat relativně hodně těch, těch raket a trefit se a nenabourat, protože když nabouráte, tak vám to dá brutální hit, když letíte takhle rychle, ale teď to vypadá docela dobře O totálně bez hitu, kámo, počkej, ještě to zkusíme tady jenom. Třeba tady něco najdem, pojď Pedro, pojď, Rozsvít tady tu torčku, teda tu, tu, tu. Tak to, já bych tady ještě hrozně chtěl najít něco. Já bych tady hrozně chtěl najít nějaký diamanty, no tak, dej to mi nějaký diamanty. Když to mi tak štve, norma, já jsem si říkal, že mi to akorát vyjde a ono mi to nevyjde. Jinak chvílema jsem tam i těžil uh, Redstony, protože jsem si říkal, že zrovna redstoney by se mohly hodit. A pak jsem, uh, se na to asi vyprdnul. Protože jsem si říkal, že už takhle jich máme relativně hodně, a až to rozkopneme, tak to bude v pohodě. Máme v podstatě dva 200 redstone oreček, což je s forčnem jako strašně moc redstone, takže by to mělo být v pohodě. Ale ono nezaškodně jednou začas takhle si zabrančmovat a jako trošku maličko doplnit ty zásoby, které máme, protože jakože upřímně, ono se toliko může zdát, že toho máme hodně, ale pak můžeme mít třeba problém právě s tím redstone, nebo třeba s tím lapisem a podobně. To jsou takové věci, které vždycky přijdu, že jich máte hrozně moc, ale pak nejenom lapis nemáte. Samozřejmě diamanty nebo železo je asi relativně zbytečný kor, když máte netherite. Ale na druhou stranu zase máte nějaký prostor k něčemu, třeba se vydá nějaký update, ve kterém budete moc přeměnit diamanty na něco, budete moc devíti diamantů vykraftit, já nevím, netherite nebo něco takového, takže a myslím si, že tohle je třeba věc, která by se teoreticky dala vymyslet, jo? Nějaký takový upgrade, nebo něco takového, nevím. Nebo nějaký, že uděláte slitiny, že prostě dáte dohromady železo a já nevím, diamant a vznikne vám z toho přesně nějaká slitina něčeho, nebo že prostě nějaký itemy dáte dohromady a bude to prostě takhle. Takže to mi přijde docela zajímavý a myslím si, že něco takového by klidně v Minecraftu se mohlo jako udát, udít. Ale já doufám, že tohle to bude stačit. Ale mám takový divný tušení, že se toho bojím. Takže udělám to, že dám tady pryč šutry a zaletíme si to ještě rychle opravit. Jo, moment. No tak vůbec jsme úplně v pohodě, počkej. Takže zpátky, jasně, díky, díky. Já tady mám totiž netherlightovej pikek s Mendingem a s Fortunem trojkou. Dobrý den celý den, vítám vás tady na dnešní prezentaci 58 diamantů. Poletíme někam dál. 58 oreček, ty kráso jsme vykopali. To mi přijde jako dost. To mi přijde jako hodně dost. Tak počkej. Tady dáme. Oh, co ta torčka tady je. Hele, jsem zvědavej, jestli to někdo fakt typne. Uh, přesně. Ten, kdo to typne přesně, tak je podle mě frajer. A srandovní je, že já to uvidím dřív, než vy to budete vědět, takže to je dobrý. A teď můžete si říct třeba, jo, tady jsem viděl, že vypadly třeba dva diamanty. Jo, dokonce čtyři. Ojojoj, oj, oj, tak vypadly dokonce čtyři. Jo, a takhle to můžete typovat, kolik z toho vypadlo diamantů, no. Třeba vám to v něčem pomůže. Já vám to klidně takhle vždycky ukážu, abyste měli nějakou představu. Jo, a teď to takhle seberu. Jenže ono nebudete stejně vidět. Ono to vypadá jako dva, ale můžou to být čtyři, jak jste mohli vidět, jo. Takže to nebude úplně jednoduchý tady to. Ale minimálně třeba nějakou představu, když tam vypadne jeden, tak vám to možná dá, no. Uvidíte, no. Uvidíte, já to budu brát takhle. To bude nejjednodušší. jsem na to hodně zvědavý. Jsem na to hodně zvědavý. A možná to udělám ze stříhačem tak, že se už teď podívám a on to zablůruje tady. On to tady zablůruje a bude, bude v pohodě, počkejte. Tak máme to, máme to, tak já se podívám. <laughs> já už to vím. Já už to vím přesně kolik to je a nebudu vám to říkat a myslím si, že už to pro dnešní díl teda ukončíme, takže já jdu zpátky tady na naše základní jako Místo, ve kterém uvítáme Let's Play. Díky moc za to, že jste koukali. Doufám, že vás to v rámci možností bavilo. Pokud jo, tak doufám, že jste dali like. Pokud nemáte odběr nebo zvoneček, tak ho určitě dejte. Mrkněte se do popisku videa. Já zkusím sehnat nějakou tu výhru. Uh, uvidíme, nic neslibu, ale zkusím to. Každopádně, jak jsem říkal, pro dnešní díl to bude všechno. Díky moc ještě jednou za zhlídnutí. Typujte do komentářů, pište to, na co jsem se vás ptal, a vidíme se u dalšího dílu Let's Play ze hry Minecraft. Ahoj.